Vole, kočičky. Dneska na tripu ve Varech. Vlogí se, víš? Takže dej odběr, like a podpoř nás. Jo, lázeňák. A máte někdo flašku Na promen. Na Radler. Ups. Kam jdeš? Dělali jsme video pro vás. Jak jsou kluci z Prahy, tak jsme dneska kluci z Varu. Jdem vám ukázat Nežerte nic. Vary, co si nedávat a co si dávat. Takže, dneska si dáme zmrzku. Zrusku, krdelníku. Třeba tady pivo stojí 120. Fuj. Helma. A Lukáš mám spod násky, takže jdem na to. Já ti řeknu. Yo, Matty will of them, I spin them like a windmill. You talk for them, go to them, and we got the skill. Dance can nice and less when name pan the bill. And the girls see you with vices like them dreams can't fulfill. Pass on with them, and pass on with them, and cold like with them, and chill. I go winner, stifle winner, over the hill. When the work comes to say that, when the must say sick, when the must say ill. Just think that the MD to the best and go right your will. Ahoj. Jsme na Řídlo. A tady je Na nebo v Řídlo. Ne, to bychom Na Řídlo. Já jdu Mare na oplatku. Hej, Jakulák. Takže tu máme taste z loplatek. Ty máš pistaciovou, mám skořicou, skořice je výborná. Pistáciu, takže jdeme jí ochutnat. Dáš taste obou. Tak jaká je dobrá. Ochutná úplně stejně jak ta hoříšková káva, kterou jsem miloval, takže je fakt dobrá. Mhm. Ne, normálně si kousni uprostřed. Kde je hodně třeba. Kurva, to je dobrá. Tam je hodně skořice. Mhm. Ale tohle je strašně sladký, když si kousnu ten mar. Ten neskutečně sladký káva. To je fakt přesladé. A jeho skořice je dobrá. A máme tu pramen. Přídelský. Je fakt horký. Je fakt hnusnej. Ale má to 72 stupňů, takže to je jak čaj. No dobrý. Jdeme dál, mora. Tady máme Varské divadlo národní určitě. Karlovarské. Tady je stará spořitelna, to jsem měl celý na starosti ten barák. Teď jsem to asi nestihl, nevadí. Ale kůň, dyk, teď to stihnu. A jdeme zpátky. Ahoj. A koukal se? Já si piju pramen zázračný. Abych byl zdravý a věčný. Ostatní hledí, nic neví. A blbě čumí. Martin mezi pramenama jezdí. Smek, smek. Switch, olí. Norma, olí. No i tak si tu bolí. No dobrý, no. Kde jsme? Píči ve Varech zas. Zase. Jako vždycky mě tady vidíme, víš. Aha. A teď jdeme na prámen. No já potřebuji doplnit vodu, takže jdeme na pramen, no.